Je neděle odpoledne a já si zalévám zelený čaj. Dobrá chvíle si něco přečíst. Otvírám knížku s názvem Checkpoint Charlie a po chvíli se začítám do vyprávění vojáků a obyčejných Berlíňanů o tom, jaké to bylo, když se Berlín rozdělil. V Berlíně jsem ještě nebyl a myslím, že po přečtení této knížky je ta pravá chvíle se tam podívat. Jedu nach Berlin. Dnes jeden D, teda B. Ještě přibalím průvodce a auf Wiedersehen in Berlin. A ano, toto je ten správný vlak. První mojí zastávkou je bývalé Anhaltské nádraží, kde v roce 1939 vystoupil prezident tehdejšího Československa dr. Emil Hácha, aby si vyslechl nepříjemnou zprávu o zabrání Československa nacistickým Německem a vzniku protektorátu Čechy a Morava. Další historické místo připomínající druhou světovou válku jsou pozůstatky původního kostela císaře Viléma z konce 19. století. Zajímavé. They face the Soviet armor only 100 yards away. Finally, the Soviets will withdraw. Na tomto místě na ulici Friedrichstraße u bývalého hraničního přechodu Checkpoint Charlie bylo nejhůře v roce 1961, kdy na sebe Američané a Sověti mířili několika tanky s ostrými náboji. To byl svět nejblíže třetí světové válce. Dnes na této ulici nalézám už jen repliku původní budky pro spojenecké pohraničníky. Nebezpečí tu už naštěstí nehrozí. Krátce před konfliktem na Friedrichstraße byla postavena berlínská zeď, která rozdělila město na dlouhých 29 let. Jak vypadalo, jsem se přesvědčil na Bernauer Straße. Je to místo se zachovalým hraničním pásmem, zdí, fotografiemi obětí a vyznačenými místy, kudy vedly vyhloubené tunely mezi oběma stranami. Původní dřevěný most z roku 1732 byl postupně nahrazen dvoupatrovým mostem v roce 1920. Most a doprava na něm byla zrušena po stavbě berlínské zdi. Vlaky po tomto krásném mostě začaly znovu jezdit až v roce 1995. Tuny uhlí, brambor, vajíček, mléka a ostatního potřebného zboží se letecky dopravovalo na letiště Tempelhof od června 1948 po 11 měsíců. Dnes je to relaxační místo pro všechny, co si chtějí odpočinout od ruchu velkoměsta. 26 metrů vysoká braniborská brána s bohyní vítězství, kterou kdysi projížděl pruský král Friedrich Wilhelm II. A později i Napoleon nebo sovětská armáda. Alexanderplatz a jeho slavné hodiny světa nebo krásné historické prostory metra z roku 1882, které využili čeští filmaři v díle Bílé linky ze seriálu 30 případů majora Zemana. Postupimské náměstí, kdysi nejzářivější náměstí v Evropě, pak území nikoho a dnes náměstí plné moderních staveb věhlasných architektů. Karl Marx Allee, bulvár vybudovaný ve stylu socialistického realismu, je tu od roku 1952 a je to celkem příjemné místo i dnes. Tak a Berlín mám za sebou. Je druhý den ráno a mě čeká poklidnější den strávený v Postupimi. S počasím to dneska není nic moc, ale nedá se nic dělat. Jde se. Když se v polovině roku 1945 rozhodovalo, kde se uskuteční konference Velké trojky, aby se dohodla na novém uspořádání Evropy, nebylo mnoho možností. Ve zrujnovaném Berlíně neexistoval kapacitně vhodný objekt a tak organizátoři využili prostory bývalého zámku pruského prince Williama a jeho choti Cecílie v Postupimi.
Byl to jako americký Hollywood, nechal se slyšet Harry Truman, americký prezident, když projížděl nejprve zdecimovaným Berlínem a následně se ocitl ve vilové čtvrti obklopené krásným lesoparkem. Zámek Sanssouci, letní sídlo krále Fridricha II. Velikého, které zde nechal vybudovat především pro sebe a své přátele. Král měl filozofickou povahu, rád četl a trávil zde chvíle Sanssouci, tedy bez starostí. Díky nádherné zahradě je zámek právem nazýván německým Versailles. Od roku 1740 tu stojí čtvrť s typickými holandskými domky. Dnes už tu sice nejsou žádní ševci, pradleny a krejčí, pro které byly domy původně postaveny, ale za to tu najdete mnoho kaváren a restaurací a hlavně sílu génia loci. Pobyt končím návštěvou vily u Van Zee, kde se v roce 1942 konala nechvalně známá konference o konečném řešení židovské otázky. Ze zahrady je krásný výhled na protější koupaliště s písečnou pláží a plující plachetnice a loďky. Teď už jsem doma a ochutnávám berlínský ležák. Do Berlína se rád vrátím, protože toto město mi má ještě hodně co nabídnout. No, naše pivo ale chutná líp.